Tak ahoj lidi, vítám vás tady u tohoto netradičního videa. A hnedka zprvu se omluvím, protože když se podíváte na jakýkoliv měření toho ampermetru, tak měřím stejnosměrný rozsah, jo, stejnosměrnou složku a to je samozřejmě špatně. Ten měřák něco naměří, ale je tam chyba. Jo, zhruba to vychází o nějakých 60-70 ampér níž. A na závěr, teda úplně jako závěrečná část, to opravuju, jo, a měřím tam tu střídavou složku toho proudu. Takže to jako bych se chtěl jenom omluvit, protože jsem si toho fakt nevšiml, protože já vždycky měřím jenom ten stejnosměr. Zrovna známý od něco. Hele, tady zkoušíme bodovačku z tohohle krásného trafa ze svářečky z jednofázové. A máme to tady takhle teda zapojený na jednu fázi a zkoušeli jsme, tohle bude desítka kabel a tam to dalo maximálku 3 nebo 2,5 závitu nebo 3 závity to dalo 750 ampér. Aha, tady to je 50. 50. 50 kabel, už máme overrange, jo, na těch samých závitech a tenhle měřák zvládne jenom 1000 ampér. Tak nás napadlo, že rozholíme ten kabel a napůlíme ho a změříme tu půlku, pokud to nebude stále overrange, a pak to vynásobíme dvěma a zjistíme reálný proud, který tam jde do zkratu. Že to je jedna půlka. Počkat. Musíš to držet, uboj. To se ti přilepí, vole. To se mi přilepí, ale to kleště, no. Sice tam nic není, ale... Počkej, tak bude možná lepší, když si půjdeš tyhle stany. Ty byla si tady šáma, ty vole. Tak bacha, ne? Jak blbec vás tady držím. Můžu? No. Tipy. Dobrý. Ty krávo na půl kiloampéru. 2 kiloampéry tam jsou. No. Ty vole. A to jsme v půlce. To jsme v půlce, no. Ta rána to byla... No, protože tam osas, no. To jako má sílu. To na baterky nebude. No, ale něčím to odregulovat, ty vole. Ty bude muset být 3 jako 40 amperů, možná víc. Kolik tam... No... Kolik tam... Já tam mám 40 amperovej. To je stejně málo. No právě ta špička... Tam bude... On předběžně tam bude 100... watů přes tu žárovku. Hmm, takže to, to předbůjí. Jo, jo. To je masakr, no. Ještě dáme víc. Budeš vidět, jak to ty vynutí? Vynutí, vím kam. No tak šup, tak to ještě nabuď víc. Chceš jako na max. Chci víc, jo, chci na max. Ale v tom případě... No jo, počkej, já to už nezměřím. To bychom museli teda opravdu vzít jeden fous a násobit to 7 teda pak. Jo. Jo, protože tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fousů. To je ten červený. Některý vychází víc teda. 7. Jeden jsem rozdělil. Musíš odečíst dělat. Jo, 7. No, ta červená, to je ono. No tak to nastav. Takže abyste to chápali správně, 987 ampér bylo pouze na půlce vodiče, to znamená krát 2, takže tady máme krásný... A na třetí odbočku. 2000 ampér, jo, a to je na tu odbočku, která má vlastně na svářečce nejmenší proud na výstupu. Ne, nejmenší, střední. Střední. A teď jsme to dali na primáru, na ten největší. Takže teď to bude masakr, proto jsme si upnuli tu rychlospojku do svěráku, aby nezahodil trafo tady kolega. Tak, udělej mi jeden ten. To by měl být on, podle průřezu. Jo, to je ono, jeden. Baterka už ochází. Změříme si na 5 na prázdno nejdřív. Jak chceš, můžeš. V tom případě mi ale běž předbudu trafo možná, nebo se... No, jo. Ty vole, 4,5 ampéry to žere na prázdno. Ty vole, to bude šup. 4 volty, no. Počkej, jsem si připravit, vole. Pane, to potřebuji blíž. Bacha, jo, bacha, vole. Jo, tady. Ty vole. Krát 7. Vypni to, vole. Při tom rozpojení to buchlo, ale ta indukce tam bude asi dostatečná, ty vole. Takže 337 krát 7. 33 krát 7, kolik to je, vole. Kalkulačku máme vnitř. To není o tolik víc. Není.
Jsme mimo pracovní bod. To je 2200 Ampere zhruba. To si počítám správně. Ještě nic našel kalkulačku, tady kalkulačka. 337 krát 7. 2000, to je málo. To už jsme mimo pracovní jsme si bod. Nepomohli, vole, primárem. To už prostě omezí ten kabel, podle mě. Hejbe se to. Nebo jádro, nebo něco, no. To je teda maximum. 300. To je maximum asi, 2360 je maximum. Ono, ještě bychom možná... Ale můžete to zkusit na maximum ještě. Ještě bychom mohli zkusit, ubrat je třeba jeden závit. A nebo přidat, no už nepřidáme. Tam bude taky rozdíl. Ještě by se tam asi možná, ne. Půlka. Protože my tady máme docela jako dokonalý spoj, jo, když to vemeš. To máš brutální mosas. Na brutální mosas, takže když bychom ubrali závit, tak tam proteče třeba ještě víc. Já bych zkusil na... Zkus to, no. Na tenhle ten je zajímá. Rozsah. To je nejnižší rozsah teďka. Tak zkus. Pust to tam. Nedáme to přes celý? Jo, to můžeme. Možná. To je na nejnižší rozsah teď. Můžu? No. Sorry. Můžu? No, tam bylo stejně tak 200, 300. No, proteče tam kiloampéra. Tak tady na to jedno. Tam bylo 337, viď? Čekaj. To je přesně ono, vole, tam ještě doměříme. Můžu? Jo. Co je? Peč. No, dnes to zavade. Maximálka. To si zastavil, ale ne? No tak však jo. Setuj to. Takhle to bude měřit? Teď. Dvěstě jenom. 200 až 2,5 kV. Tak, ampery. Počkej, takže to je úplně ta maximálka. Co maximálka. Já se leknu zas. Jsi to tam, počkej, jo? Počkej, já se musím připravit. Začí říct. 3, 2, 1, teď. 33? To je nějaký slabší. 33 ampér, no. Máš to určitě... Jo? Akorát už to je opál. No jasný, no. Jo. Jo, je to ono. Takže 33 ampér, to není za stolik, no. To není tak špatný. Tak, 47 na 5. Teď to přijde. Můžu? Můžeš. Shit, 325 to není, to zase není prostě o tolik, no už. 325 krát 7. Kolik jsme tam měli, myslím, měli 337? 337, no. Těma, to není možný. Je? To už jdem dolů. No říct jasně. Takže bychom měli odebrat závit? Jo, já jsem ti to říkal, kdybychom tam dali jenom dva závity. A prostě dali úplně, to očistili a dotkli to na největší plochu, tak tam dostaneš třeba... Nevím, kolik, 2,5 kiloampéry. No, se tady spustí takhle. Tak já teda odmotám jeden závit. 283. Tam to bylo nejlepší. Tam to bylo nejlepší na těch třech závitech, nebo kolik to bylo. To už bylo asi moc malý, jo? A podle mě i ta dílka jako dělá hodně. Jo, tak to asi jo, no. No, takže přidám závěr a tím končíme asi s vámáňa. Ale bychom tam chtěli dodělávat tu desku, co mám sebou. Jakou desku? Já mám k tomu tu bodovací desku. Jo. Tu žárovku mám sebou. Nezbodneš nic, no. No, no, když to máš, jo, probodovaný, tak už to ne. Prakticky do zkratu a nic to nedělá, no. Tam je, když je ten odpor. No, no, no. Tak a na plný pecky, no. Obráceně. 99,01. Pěkná šupa, vole. Musíš budovat baterky? Ale očividně ta špička podle mě hodně omezená tou žárovkou. Mm-hmm. Kolik tam teče teďka na prázdno jenom? Jak na prázdno? Teďka už tam teče. Teďka už tam teče. Jasně, ale to nic nezboduje tohleto. No tak jasně. Z toho to nic nezboduje. Ale
To vyšlo. Nic nemám na zbudování, no. Jo, mám. Můžeme zkusit. Takže nakonec jsme zbudovali plíšek, ale triak to odsral, ale teďka proskratovaný. Bylo asi malý předpůzení, no. Nebo... Prostě ta špička, ta primární špička je tak velká, že to prosekne ten 40 amperový triak. No. Jsme to nechladili. A ještě jsme to nechladili. No, no. Tady ty triaky mám, to není problém. Je BTAčko nějaký. Hmm. Tady mám, ale tak 20 amperový. No já mám tyhle ty. Tíž. A tak já to nějak sestříhám. Kolik je to bylo? 18,50. Udělal jsem fatální chybu, takže všechno měření, co probíhalo, jsem měřil ve stejnosměrným, ale když jsme to teďka přeměřovali, tak nevím, proč jsem měřil a ukazoval 330, ale reálně tam bylo teda 264 střídavýho, krát 7, takže tam je 1850 ampér na maximálku, co jsme z toho schopni byli dostat. Takže tak, takže oprava.